Přátelé, já vás zdravím. Dneska další den. Tak pokračujeme. Každý den pokračujeme, přátelé. Protože pokud bude něco k pokračování, tak budeme pokračovat. Je to jednoduché. Tak já vás všechny zdravím. A pokračujeme. Začnu písničkou jednou dneska. Přátelé, doufám, že se vám písnička trochu líbila, ale jsou pěkné, jenom to pořádně zahrát, kdyby ještě šlo, ale třeba se to jednou podaří. Přátelé, dneska mám zase něco na srdci, já možná, že zítra budu mít taky něco na srdci a pokud zítra budu mít něco na srdci, tak to zase otevřu a pokud to půjde, pokud nám to zdraví, dovolí, já věřím, že dovolí, přátelé. A dneska bych chtěl trochu mluvit na téma o tom, jak někdy občas se snažíme někoho o něčem přesvědčit a jak většina lidí kolem nás si myslí, že to je velká špatnost. A já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že špatnost je v tom, když si lidi myslí, že to je špatnost, že to je opačně, zkrátka a dobře. Protože si představte, že máte třeba děti a oni mají tendenci, já nevím, třeba začít brát drogy. A vy je máte přesvědčit, aby to nebrali, jo? Víte, vy je máte přesvědčit, aby předtím utíkali prostě, aby, protože to jsou věci, které přinášejí těm dětskám smrt a i dospělým samozřejmě, jo? Je mnoho špatností a je taky mnoho dobrých věcí kolem nás. A my máme lidi přesvědčovat k těm dobrým věcem a taky je přesvědčovat, aby utíkali před těma věcmi, které je chtějí zabít a připravit o ty dobré věci. Jo? Takže bychom měli být hodně přesvědčovací pro dobré věci. Protože pokud je nám to jedno, jak ti lidi kolem nás, jak žijou a kam jdou, jo? Tak budeme mít před Bohem jednou veliký problém, že jsme jim neukázali na cestu života a že jsme je nevarovali před těma škarpama, které jsou před nima. Takže máme ty lidi přesvědčovat. A já vás chci přesvědčovat o tom, abyste se vydali po biblické cestě, která je uvedena v Evangeliu a která nám něco nabízí, slibuje a velké věci nám slibuje. A co to je, to už víme, že ta naše víra, kterou můžeme získat biblicky,
že tím můžeme získat to naše odpuštění hříchu. A o tom jsme se bavili vlastně včera už, tak už to nebudu otevírat znovu. Jo? V každém případě vás chci přesvědčit o to, abyste se vydali nějakou cestu, která vám přinese obrovské vítězství, obrovské úžasné věci. A to je to poselství biblické a ty Velikonoce a ten post kolem toho s tím souvisí, tak si ten příběh někdy zase puste kolem Velikonoc. A já dneska vám chci něco říct ještě o jedné věci. Před několika dny jsem potkal jednoho souseda a tak jsme se trošičku dali do řeči. A on říká, že já jsem nějak otevřel, on ví, že jsem věřící člověk, že věřím, že Pán Bůh je a že ten Ježíš Kristus přišel na ten svět zachránit ty hříšníky, jo? Tak to on už ví. A já jsem to nějak to téma trochu otevřel a on se skutečně naštval a řekl, proč to Bůh nezastaví? Proč to věřící nezastaví? Jo? A byl naštvány na Boha a přitom vypadalo, že asi nevěří, že Pán Bůh je, ale říká, kdyby byl Pán Bůh, proč to nezastaví? Přátelé, a to je dobrá otázka, myslím, se mi líbí to téma, ale někdy to tak rychle teče všecko kolem nás, že nestačíme vhodně zareagovat. A tak já se pokusím dneska zareagovat. Jo? V Biblii je napsané, že člověk, co zaseva, to sklízí. A že jsme strůjci nejen svého štěstí, ale taky neštěstí. Si představte studenta, který chodí do školy, ale má to na háku, odpuste mi ten výraz, a začíná dostávat pětky ve škole. Jo? A kašle na to, neučí se, místo ve škole, aby seděl a u skript a u učení, tak se někde povaluje, jo? Nechce se mu, a fasuje pětku za pětkou. A teďka křičí na Boha, Bože, jak to, že to dopouštíš, že mám samé pětky? Takhle lidi přemýšlejí. Nebo si představte člověka, který začne brát drogy, jo, a začne žít šíleně na hnoji a teďka začne křičet k Bohu a říká, Bože, kdybys byl, tak to nedopustíš. Přátelé, Pán Bůh respektuje naši volbu a když chceme do pekla, tak nás nechá. Ale říká, neblbni, neblbni, chci tě přesvědčit, jo, vybírej jinak, jo. Ten svět kolem nás žije velice bezbožně, jo. Žije v temnotě, bychom mohli říct, ve tmě, jo. V hříchu, alkohol, mnohé neřestí a podobně. A dopadají těžké následky tady tohodle, jo. A oni křičí, proč Bůh? Kdyby byl Bůh, tak nemám pětky ve škole. Kdybych byl Bůh, tak mi není špatně. A proč ti je špatně? No, vypil jsem včera 2 litry rumu. Tak, přátelé, takhle lidi přemýšlejí v dnešní době. Jo? A ty vojny a to všechno souvisí s hříchem. Je třeba činit pokání. Studentů ve škole bychom řekli, začni se učit. Přestanou pětky. Jo? Je třeba otevřít ty okenice s tím světlem dovnitř pustit a to je ten Ježíš Kristus, to je ta naše víra, to přesvědčení, to je činění pokání, že už nebudeme se přejídat, že nebudeme brát drogy, že nebudeme pít alkohol, že nebudeme, protože